tak se uklidněte. Jsme u vás za 2 minuty. Jsem jen noční strážce, tady asi těžko mohu pomoci. Nesměl jsem se dívat, byla to úplně tajná mašina. Obrovská! Jo, díky. Našli jsme tady nějakou stopu. OK, jedeme. Tady! Otisk pneumatiky. Páni, to je elastiková plocha. Není možná. Na šířku je ta stopa skoro 14 metrů. Je to jak sláma z řezačky. Mokrá a teplá. Ta věc nemůže být moc daleko. Tady tohle jsem našel. Skoro žádné ztráty. Co je to?